Mirálku společně s Pavlem Polákem. Jedu pro lepší rozlišení v modrém moře a budou mít číslo 53. Víme, že oba bratři Talažové jsou skvělí a rychlí a že zdejší cesty by mohly vyhovovat. Děkujeme za jim. All right.
Oh,
teď tady máme zase jedno dvůřský poháněl jednou nápravou, ale interiál skvěle a velice rychle. Jakub Talaš a Pavel Kolák dovezli svoji Opel Corsa na třetí příčce mezi dvojkolkami a na druhé příčce mezi českými dvojkolkami. Takže parádní výkon. Bude zase nějaký takovýhle rodinný derby? No, musíme to ještě promyslet, protože to bylo docela dost drahý derby, ale uvidíme, no. Promyslíme to a snad se sem ještě vrátíme. A Barunka pro vás, dobrý? Tak pro mě to byla premiéra a musím teda říct, že jsem konečně poznal rozdíl mezi malým mistrákem, velkým mistrákem a Barunkou, takže jsme rádi, že jsme dali do cíle a moc všem děkuju, co nás tam podporovali, hlavně Páje, že to se mnou vydržel, protože to místo nám bylo opravdu, opravdu těžký a wow, děkujeme všem. Gratulujeme. A zasloužený aplaus pro vás! Dámy a pánové, číslo 53! A i to absolutní pořadí je naprosto úžasné 27. místo. Dámy a pánové, a pomalu, ale jistě se nám blíží posádka, která ví, jaké to je být mistry Evropy. Jsou to evropští šampioni roku 2002. Startovní